jsem teď nakoukával, co to je za automobil, kdyžku jsem se domnil, že tam máme, že tam mám Bavarák, ona přijela Opel Ascona. Opel Ascona B, ano. Ano. A posádka se startovním číslem 203. Což je rakouská posádka, Mario Klepač a Erik Würst. Oni už ten automobil měli na podvalu, už asi zřejmě už se chystali domů, ale zapomněli, že ještě musíme rampu, takže tady máme, přidáváme se plaketku.